Sege, vítej na Kladně, máš za sebou první trénink s rytířema, jak jsi se cítil na ledě? No, tak děkuji za krásné přivítání. Jo, první trénink super, tak je vidět, že tady je super parta kluků, přivítali moc hezky a první trénink, no, takže zatím jako nový dojmy a střebávám spoustu nových věcí. Jak se ten tvůj přesun na Kladno zrodil, vlastně, že nebudeš pokračovat v Budějovicích, to se vlastně ukázalo minulý týden, tak jak dlouho to trvalo, než jsi si našel nový angažmá, jak to probíhalo? Tak potom, co se to vlastně nějakým způsobem ukončilo v Budějovicích, tak se ty věci daly docela rychle do pohybu a s agentem jsme byli v zásadě během pár dní domluvený tady, že jsem rád, že jsem mohl jít sem do Kladna. Není to ale poprvé, co seš na Kladně, já jsem koukal do archivu, ty si tady před 14 rokama v přípravě odehrál nějaký zápasy, dokonce si dával góla proti Korejcům, vzpomínáš si na to ještě? Jo, já vím, jak ten gol byl, já jich moc nedávám, takže si to člověk může pamatovat. Je to, jo, já jsem si to tak nějak v hlavě přemítal, jak dlouho to zhruba je, a těch 14 let asi, no, to tak bude. Že tehdy ti bylo nějakých 20 let, teď už za sebou máš hodně angažmá, ať už je to Extraliga, první liga, nebo třeba ve Francii. Jak by si se popsal divákům, který tě třeba tolik neznají, jaký styl hokeje vyznáváš, spíš defenzivní, nebo střílíš hodně? Styl hokeje, no tak většinou se snažím rád to, co po mně chce trenér a vzhledem k těm mým proporcím nějakým, řekněme, to bude asi fyzická hra a samozřejmě, jo, tak když do toho výjimku budu moc přispět nějakým gólem nebo bodem, tak samozřejmě jenom plus, ale hlavně by se dělaly ty výsledky kolektivní, že, aby ta sezóna byla co nejdelší a dařilo se. Nakladně malý kluziště o rozměrech NHL, tak myslíš, že to je třeba i něco, co může víc svědčit té tvý fyzické hře? Určitě, je tu méně místa, je to víc asi pro ty silový hráče. Tak to si myslím, že by mi mohlo vyhovovat to hřiště. Vím, že jsme s tím mývali, s kýmkoliv jsme sem přijeli. Jsme tady mývali právě s tím rozměrem trošku problém s tou adaptací na to, takže zase říkám, i v tom mém případě to bude, si myslím, výhoda určitě. Jak si třeba Kladno vnímal jako soupeř, přece jenom hrál si za Budějovice, za Duklu Jihlava, to jsou všechno týmy, se kterými se Kladno potkávalo, tak jak si Kladno vnímal, když si sem přijížděl jako soupeř? Rychlej, silnej, bruslivej tým, no, plus to hřiště dohromady, takže ta kombinace tady těch věcí samozřejmě. Většinou, když jsme samozřejmě se potkávali, tak se potkávali ty týmy top v té lize, že jo, v rámci té soutěže, tak šlo vždycky o výborný zápasy. V loni si postupoval do Extraligy s Budějovicema, ale vlastně tím způsobem, že se sezona ukončila a postoupili jste jakoby po základní části. Je to třeba pro tebe i o to větší motivace to letos zkusit vybojovat tou sportovní cestou? Určitě, tak jednak samozřejmě bych rád navázal na ten loňský rok, co se toho postupu týče. A samozřejmě ten postup byl takový, jaký byl, bohužel jsme to někdo jako ovlivnit nemohli. Naštěstí to rozpadlo aspoň touhletou cestou, ale letos bych rád si zažil tu sportovní cestu.